Tak od vás. Od vás. A mám tady u sebe poznámky. Zdravím jinak všechny. Na tom druhém to nejlíp vidíme. To, co popíráme. Proto se nám taky zhoršují vztahy. Takže to je výklad vlastně na špatné vztahy. Který špatný vztah, který máte, se vám teď vybavuje? Mějte ho na mysli. No a já si tady už zamíchám karty. Budu používat tarot pana Rohlíčka a budu používat karty jak nahoře, tak dole. Tak. Pojďme si je vytáhnout. Něco mi tam chodí, jakože my sami můžeme druhého nevědomě manipulovat. Že si to nemusíme ani uvědomovat. Takže tato, řekněme, nebo tenhle ten výklad je takovou jakoby fackou trošku, aby jsme se jako zpamatovali, jakože není od věci se trošičku porovnat, přestat dělat jako neplechu, i když jsme si to neuvědomovali, takže to je trošičku i práce s tím naším egem. A ještě mi chodí, nemusí to být milostný vztah, může to být vztah s maminkou, s tatínkem, s kýmkoliv, kdo vás jakoby teď napadne. No a pro ty, kteří tam jako nemají, jakože by si byli vědomí toho, že mají nějaký špatný vztah, tak si nechte jako jenom ty karty jako promlouvat k tomu svému egu, co to s váma udělá. Oni ty karty budou promlouvat k srdci, samozřejmě. Jo, ale to ego může u tohle z toho výkladu štěkat. Tak. Uvidíme. Ještě mi chodí ale míchat chvíli. Tak asi ještě budu chvíli míchat. Jak jste se měli? Já tady dneska přemýšlím, jaký výklad bych mohl nabídnout v akci. Když bude tohleto video venku, tak to už bude asi rozhodnutý. Nicméně, můžete mrknout na stránky. První karta vystřelila sedmička kalichů v normální pozici. A teď jsem vytáhl tři karty, takže budu postupně. První v normální pozici, druhá v normální pozici, trojka a mečů někde tady. Třetí a čtvrtá v obrácené pozici. Třetí je král mincí. Ten bude někde tady. A čtvrtá je osmička holí. Taky obráceně. A kartu jak nahoře, tak dole si nechám na konec. Já si tady uložím karty. No. A ta první karta, ta sedmička kalichu, nám vlastně tady říká, proč se na toho druhýho zlobíme. Proč? No, protože jsme si na něj něco vyprojektovali. Sedmička kalichu, projekce. Může to být jakože, nazvu to pozitivní projekce, jakože jsme si na toho druhýho navlékli nějakou představu lásky plnou. jaký ten druhý je, jaký ten druhý je. A ten druhý jako nám tu představu nechce naplnit. On nám ji pořád dokola a dokola bourá. A my se na něj za to zlobíme. Takže když by to byla maminka, tak si budeme představovat, jaká by ta maminka měla být. Budeme ji konfrontovat s ideály, jako které jsme kdy o mamince slyšeli, myslím obecně. Budeme se říkat, no ale maminka by měla přece být taková a maková a měla by být podporující a měla by mít na mě čas a měla by mě vyslechnout. A teď si říkám, vy přijdete na návštěvu a ona na vás nemá nikdy čas. Jo, je strašně busy třeba.
nebo má pořád co na práci a má jakoby svůj život a partnera a možná vaše miminka je znovu provdaná, nebo má novou rodinu. To už je jedno, ale vlastně vy se tam držíte jakýsi představy té maminky. Ona vám ji furt nabourává. Potažmo teda, tatínek by to mohl být. No a když by to byl partner, no tak vy tam budete mít třeba představu, že je to velký romantik a on před váma pořád prdí, nebo jo, jakože úplně mi tam chodí, že on vám udělá cokoliv, co vám na očích vidí, aby nenaplnil tu vaši představu. A vy se pořád u toho zlobíte. Takže jaká je otázka do pranice, to nám říká druhá karta, trojka mečů. No, trojka mečů, když se nad tím tak teď jako uvažuju, tak to je vlastně kartou i smutnění. Jako takového nějakého smutku. Když se to týká vztahu, tak to je první čakra. Trojka mečů v první čakře. No. Tam mi chodí, že vlastně já jsem ten, kdo je potom jako sebedestruktivní v tom vztahu. Protože vlastně dělám něco pořád dokola, pořád toho druhého oblékám do toho hávu lásky, zamilování. Nevím, proč ještě mi tam chodí k té první kartě, že se tam držíte toho, jaký ten vztah třeba byl na začátku. A chcete furt, aby byl jako na začátku. A on se tak změnil. A ta trojka mečů se ptá, tak proč se bráníš jako svému smutku? Proč do něj nechceš vstoupit? Proč si nechceš oplakat své ztráty a proč nechceš přijmout novou skutečnost takovou, jaká je? A pak je ještě otázkou do pranice. Jestli jste schopni přijmout to, že se to všechno netočí jenom kolem vás, ale že tam jsou i jiné vlivy zvnějšku, které potřebují taky tu svou pozornost. Tak nevím, ve případě té maminky a její nové rodiny třeba, děti z druhé strany, nebo povinnosti z druhé strany. V případě partnera by to mohlo být, že si nechcete připustit, že váš vztah končí, protože třeba má milenku. A vy pořád věříte, že se vám jako vrátí. Přičemž už třeba odešel. A vy tam jste v té pozici jako, že si děláte iluze, protože sedmička kalichů jsou iluze. Takže vlastně já se na toho druhýho zlobím, protože si nechci připustit věci takové, jaké jsou. Nechci rozpustit ty iluze svým vhledem. Ten vhled je pro mě nějakým způsobem ohrožující. Takže otázka je do pranice. Dokážu být v nevýhodné pozici? Tedy v té, kde nejsem já na prvním místě. Dokáže to moje ego zpracovat. Že teď jsem prostě ten, který prohrál, je na druhý koleji. Dokážu zpracovat ten pocit, že teď nejsem pro nikoho důležitý, nebo nejdůležitější, spíš takhle. Dokážu v sobě zpracovat pocit, že nejsem ten nejdůležitější. A v případě těch, kteří jsou single, to může být věčné hledání lásky a zápasení s tím, že nejsem pro nikoho nejdůležitější. Nikdo nezná
mé slabiny, mé silné stránky, moje rituály, jak to mám. S nikým nezdílím svůj jako intimní svět. Takže vidíte, jak je to krásně jako košatý, dá se to rozprostřít do jakýchkoliv vztahů. Teď je otázka, čím se vážete k boudě, což ukazuje ten král pentaklů v obrácené poloze. Čím se vážete k boudě? Jako pes by mohl teoreticky běhat kolem boudy, po dvoře, ne, vy se jakoby k té boudě přivážete a děláte to sami a vědomě. Mě tam chodí pod tím králem obráceně, králem mincí obráceně, že vlastně nechcete být jako účastní nějakého zlepšováku. Držíte se těch svých iluzí, těch svých představ, ale je tam velmi málo toho, k čemu byste chtěli jako přispět. Takže tím, že vlastně dáte ruce pryč od nějaké situace, od nějakého vztahu, nechcete do něj investovat, protože tady král mincí, že jo, to je finanční karta, jako král mincí investuje moudře, s rozvahou, baví ho to, je vyladěný na finanční zisky, ví kam šáhnout, ví koho oslovit a ještě se rád zapojí. A to vy všechno jako neděláte. Vy naopak, jako kdybyste se odpojili od jako hojnosti a teď mi to chodí i v tom vztahu, jako hrají roli peníze a vy se jako kdyby odpojujete skrz nějaké uražení, jako ve smyslu, no tak když on takhle, tak já ho teda už nebudu podporovat, nebo nebudu chystat večeři, nebo nebudu se účastnit jako tvorby toho vztahu. Tak ať si udělá všechno sám. Jo, to je taková uražená pozice, jakože protože nedokážu stát ve stínu, tak dávám ruce pryč. Tak ať si každý dělá, co chce. Jo, něco v tom duchu. No a když se podíváme, proč jako štěkáte, ještě navíc na tom, když jste se takhle uvázali tím, že dáváte ruce pryč, tak proč štěkáte, to nám ukazuje osmička holí. No protože ty věci se nedějí ani jako tak rychle, jak si přejete. Jo, přijde vám všechno, že trvá všechno dlouho, než se vyjasní. Chtěli byste jako hned vědět, chtěli byste mít jasno, na čem jste. No, tak to chce to ego. Jo? A pořád byste chtěli nějakou zprávu od toho druhýho. Nejlíp, aby vám psal ráno, večer. Takže to furt kontrolování, jako jestli mi už napsal. Jo, osmička holí, to jsou vlastně jako zprávy, rychlé zprávy v obrácený poloze. Opožděné zprávy. Můžete si představit tu zprávu z Roma Julie, která tak jako se záhadně zpomalila nebo nedoručila. Štěkáte, protože taky nedokážete vynutit z toho druhého nějakou odpověď. No, vy pořád chcete někoho, aby vás ujistil třeba o své lásce. No ale co, když vás nemiluje, že jo? Co potom? Jo, takže vy tam jste uvázaný v té boudě, dali jste jako ruce pryč, do toho jste začali štěkat, jakože no, tak přece mi řekni, jak to se mnou máš, nebo mám toho tolik na srdci, chci ti toho tolik povědět. Ale to všechno vychází z toho zamrznutí, jako v těch svých představách o tom druhém. Jaký by měl být, co by měl dělat, jak by se měl spravovat, co by měl říkat. A když to teď takhle říkám, no tak mi chodí, no tak největší průser je v tom, že se díváte, co on dělá špatně. Že se furt díváte do jeho poloviny vztahu, ne vůbec k sobě. Tady vlastně není zmínka jako o vás, co třeba tomu druhému přinášíte, nebo ne, prostě vy jste takhle v sobě a je jedno, co tu je, to není důležitý, ale ty nenaplníš moji představu. Ty mi nezavoláš, ty mi nenapíšeš, ty se neozveš.
Takže tam je vlastně, že jsem skočil na lep tomu svému egu. Uvěřil jsem v to, že moje představa o tom druhém je správná. A teď ho z té pozice jenom jako sekíru de facto. Kdyby to byl nějaký vztah třeba dlouhodobý, jako manželství po 20 letech, tak by to bylo... On furt sedí u počítače. Já mám u nádobí a on tamhle tohle. A nejel se mnou na kola. A je si na chatě. A mě tady nechá. Je tam něco, jako kdyby... jste zapomněli, že ten klíč k tomu řešení jste vy sami. No. Podíváme se na to, čeho tím chcete dosáhnout. Otázka, jestli to tím dosáhnete. Soukolí. Princip nahoře dát hlavy dohromady. No jo. To by se vám líbilo. Ale jak to udělat, že jo? Dát hlavy dohromady. Princip dole, odvaha myslet a syntéza vměšování. No, ono se po vás ze zhora chce dát hlavy dohromady, jenže to je pořád dokola, když to takhle řeknu ve vztahu k téhle kartě. Vy máte nějakou představu, ty se držíte a přesto vlak nejede. Tam není vůbec prostor pro diskuzi. Tam není vůbec prostor k tomu dát hlavy dohromady a vymyslet něco společně. Nebo se toho druhého zeptat, jak by si to představoval. Tam není proto vůbec prostor, protože vy si jedete svoji představu, jak by to mělo být. Takže odvaha myslet tam sice je, ale na sebe. A na svůj plán. Ne jako na ty druhý. Vměšování mi ještě chodí v tomhle tom případě, že protože se neuskutečňuje ta vaše představa, tak vlastně vy vměšováním ji chcete uskutečnit. Takže jako kdybyste furt strkali nos tam, kam nemáte a ten druhý vás furt přes ten nos jako sekal. Furt. A vy máte dojem, že pracujete na tom, funkčním soukolí, ale přitom do toho soukolí házíte kameny. No tak záměr dobrý možná, ale výsledek teda nic moc ne. No jo. Chtěl by se říct, tak co s tím? No asi stačí tohle uvědomění. Jako nejet si po svý koleji. Připustit, že kole mají nějaký vyhýbky a jezdí i jiný vlaky. No. Nějak se dohodnout. Vyslechnout toho druhýho, jak to má. A přijmout to, co řekne. Ne, že mu vysvětlím, proč si to myslí špatně. A jsme u toho zármutku. V trojce mečů. Možná byl ten vztah nějaký na začátku. A teď už je jiný. A já si to potřebuji jako prosmutnout. A potřebuji přijmout to, že jsem na jiné koleji, v jiné pozici. Nejde o to, abych byl já ten nejzářivější, nejlepší matka, nejlepší milenka, nejlepší babička, nejlepší dcera, nejlepší. O to vůbec nejde. Dokážu si představit, že pod touhletou kartou, když něco řešíte v tom svém špatném vztahu, ten druhý je z toho úplně hotový. Protože tam je jako pocit, že naráží do zdi pořád. Že se furt jenom dohaduje s váma. Takže tak. Já myslím, že ani nevím kdy. Asi ve středu, že jo? Teď točím pořád na pondělí. Ve středu. A ani nevím v čem. To se ještě uvidí. Mějte se krásně. Pa.